Krásný den, vidíme se u dalšího dílu Vox Talku a mým dnešním hostem je Karel Diviš. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání a zdravíme diváky. Karel Diviž je mimo jiné podnikatel v, informačních technologiích, původním povoláním sportovní redaktor, moderátor, mohli jsme ho vidět na obrazovkách České televize. No, to a tak. myslím, že docela dlouho. no, byl, přes, 20 do... přes 20 let. Přes Dnes už vlastně politik nebo adebna politika, jestli to tak mohu říct, protože loni jste kandidoval na prezidenta, kde jste skončil na sedmém místě z 1,35 hlasů a nedávno oznámil na tiskové konferenci se svobodnými kandidaturu do Europarlamentu. A to je vlastně Karel důvod, proč jsem si vás dneska hlavně pozvala, abych se doptala na tu vaše kandidaturu a na to, proč právě svobodní. A to je možná moje první otázka. Proč právě svobodní? Proč právě svobodní? Protože stranu svobodných já osobně považuji za takového posledního Mohikána na té naší politické scéně, který dlouhodobě a neměně vyznává své hodnoty a to je mi velice blízké. Jinak, když se podíváte do těch parlamentních stran, tak já, aspoň názor je, že pravicovo zůstala takovému tomu skopečkovskému křídlu ODSky, ale bohužel to není to křídlo té oficiální vládní fialovy politiky. No. Říkáte, jmenujete cíleně Skopečka, jmenoval byste třeba i nějaká jiná jména v ODS, která jsou pro vás takové ty, že vyjadřují vaše názory, vaše postoje? Tak pravicový je hodně určitě europoslanec pan Vondra. Spotkal jsem se taky se současným primátorem panem Svobodou, tak minimálně mimo kamery má hodně pravicové názory, takže jsou tam lidé, kteří jsou mi těmi názory sympatičtí, bohužel ta vláda se moc pravicově i možná z toho důvodu, že je tam hodně těch stran nechová. Hmm. Zmínil jste uh, Sašu Vondru, který právě je europoslancem v současné době a pravděpodobně možná povede kandidátku ODS do eurovoleb, to znamená, že vy se s ním budete utkávat jako soupeř. Uh, dokážete si představit, že právě kdybyste se dostal do Evropské unie, tak byste zastával podobné názory jako Saša Vondra? Tak uvidíme, jak v čem, tak uh, ODS nebo europoslanci ODS jsou nyní v té frakci, evropští konzervativci a reformisté. Uvidíme, jak ty frakce dopadnou po eurovolbách, ale určitě tato frakce i mě názorově je nejblíž z těch současných frakcí. Nevím, jak to bude třeba po těch volbách. To znamená, že předpokládám, že jste konzultovali uvnitř vlastně svobodných právě, která frakce máme nejblíž, tomu to máte v schodu, že ECR je vám Zatím vidíš. jsme to takhle úplně nekonzultovali, protože skutečně ty frakce se můžou vyvinout úplně jinak. Mm. Vždycky, když se ustaví nový europarlament, tak některé zaniknou, některé vzniknou, takže to je hodně hodně předčasné. Mm -hmm. Jste v pohodě s tím, že budete na kandidáce na druhém místě? Tak ještě není jisté ani, jestli budu na druhém místě. Tak e, přišlo by mi nefér, když e, předseda Mondráček dlouhodobě vlastně vede tu stranu, e, připravuje se na ty eurovolby, byl vlastně tou stranou nominován jako lídr, tak e, nějak do toho zasahovat. Já jsem dostal šanci usilovat o post číslo dvě v mm -hmm. tom vnitrostranickém, referendu a referendu příznivců, tak samozřejmě bych chtěl kandidovat z pozice číslo dva ale výhoda je, že i v těchto volbách se dá kroužkovat a pokud třeba i se v některých názorech, a určitě se i s Liborem v některých názorech lišíme a někomu třeba budu sympatičtější já, tak není důvod, proč by mě třeba nezakroužkoval. Teď jste zmínil právě vnitrostranické referendum, které teprve nastane, teda jestli to správně chápu. Na podzim, někde na podzim. To znamená, že až na podzim vlastně budete vědět pořadí. Uh, bude oficiální vás na kandidátka vůbec do eurovoleb strany svobodných. To, že bude Libor Vondráček na prvním místě, to je jisté, nebo to ještě tak? To už jisté je, protože to už dlouhodobě ta strana avizovala, o tom už vlastně hlasovali i ti členové, takže takto tak to je to nastaveno a pravděpodobně se na tom nebude nic měnit. Vy sice kandidujete za svobodné, ale nejste členem svobodných, jste tedy nějakým příznivcem a dá se říct nezávislým kandidátem? Já mám nyní status registrovaného příznivce, mm -hmm. nejsem, nejsem straník, což z druhé strany mi vlastně umožňuje mít třeba názorově některé názory posunuté mimo, mimo třeba tu hlavní, ten hlavní mm -hmm. pro těch svobodných, samozřejmě v těch základních bodech se rozhodně nelišíme, to bych ani nemohla za ně kandidovat, ale třeba otázka vůbec setrvání v Evropské unii pro mě je daleko zásadnější být v Evropské unii. Myslím si, že přes všechny ty neduhy, o kterých se můžeme bavit, že není v tuto chvíli alternativa vystupovat. Sobodní vlastně také neříkají, že chtějí nějaký checkzit, ale říkají, že by možná stálo za to v určité chvíli udělat referendum nebo postavit se k tomu nějakým způsobem, aby mladší lidé mohli poté, když se Evropská unie hodně posunula od toho od těch prapůvodních čtyř sobot, aby třeba lidé o tom mohli hlasovat. Ale určitě to není téma Eurovoleb, žádný europoslanec, žádná frakce Evropského parlamentu nerozhoduje o nějakém vystupování. Hmm. Takže to vůbec není pro mě téma Eurovoleb, ale třeba v tomto názoru jsem určitě někde víc konzervativnější uh -huh. než, než svobodní. Uh -huh. Já jsem to právě měla na rozhovor uh, tady v tomto konkrétním pořadu Libora Vondráčka, který vlastně zmiňoval ty možnosti, pokud bychom vystoupili z Evropské unie, uh, jaké by byly možnosti, kam bychom mohli dá, dá se říct, že tady vyvracel některé mýty, které, které, lidi pojmenovávají, když bychom vystoupili z Evropské unie, jak špatně bychom na tom byli, nebo se je snažil vyvrátit, to už nechám na divácích, jak to posoudí, jak to posoudí. ale zároveň máte taky uh, ve straně Matěje Gregora, který má odchod EU vyloženě projekt, který je na tom postaven, na tom odchodu z Evropské unie. No a právě proto mi to přijde jako vlastně jedna z takových hlavních myšlenek, kterou svobodní sdílí. Nebo nevnímáte já to Já to nevnímám jako hlavní myšlenku, určitě Matěj Gregor tam je, takže mm -hmm. úplně na druhé straně, co se týká této otázky. Já říkám vlastně už od prezidentských voleb pořád to samé. Je dobře, že jsme součástí Evropské unie, ale musíme tam primárně hájit český národní zájem. O tom tak nějak mluví všichni, ale málo kdo si potím, tím co představí. A já, když se bavím zejména s podnikateli a s lidmi z českého průmyslu, tak to znamená, aby v České republice jsme měli takzvané finalisty, to znamená firmy, které budou produkovat české finální produkty a služby. A k tomu by měla jít na ruku vláda všemi věcmi, které dělá. To znamená, když třeba vláda na té slavné tiskovce oznámí, že. Budeš škrtat dotace, ale že nebude škrtat vlastně investiční dotace a dotace, které jdou tedy z evropských peněz, a potom třeba já sám vím, že po týdnu vlastně přišel do mé firmy nebo respektive do konzorcia českých firm, kdy jsme se snažili u nějaký velký evropský projekt, projekt v IT dopis od pana ministra Sýkely, že bohužel, že tu investiční dotaci, byť vláda se k tomu zavázala v programu prohlášení takzvané IPCEI projekty, důležité projekty celoevropského zájmu, které ještě stojí mimo ty strukturální fondy, ono je to poměrně složité vysvětlit, tak první, co teda škrtnou, vlastně úplně opak toho, co říkají na tiskovce, tak to je zase to, že potom lidé a podnikatele nevěří té vládě. Kdyby ta vláda natvrdo řekla, prostě není ne zbytí a my škrtneme ty investiční dotace, tak by asi jsem nadšený nebyl, ale aspoň bych řekl, ta vláda aspoň mluví pravdu. A pokud skutečně se vyčítalo předchozí vládě, jak špatně komunikuje, tak tato vláda komunikuje v mnohem, jestli ne stejně, tak mnohdy, mnohdy ještě hůř. A to mě hrozně mrzí a vadí. No. Je to to, co byste vládě vyčetl vlastně nejvíc? To no, nesplnění slibů? Je to jedna z věcí, bohužel i tato vláda neplní svoje sliby a když se tedy profiluje jako pravicová nebo středopravicová vláda, tak zvyšování daní, přesně neškrtání těch neinvestičních dotací, vlastně závislost na té dotační ekonomice, ta přeregulovanost, víte, že svobodní, já jsem se na tom, tom podílím na té petici proti zákozu výroby spalovacích motorů, takže zase se svobodným volným trhem to nemá nic společného. Zase nějaká regulace, která je hodně sporná, co může a nemůže přinést, můžeme se o tom bavit. Tak mě to mrzí a jinak bych rád tady měl pravicovou vládu jako podnikatel. No a není to náhodou tak, že ono se to z opozice nebo nebo z, z místa, kde ještě nejste teda zvolení, snadno kritizuje, ale když jste pak v té vládě a musíte udělat ty kompromisní dohody s těmi ostatními stranami, zvlášť když ODSK je ještě ve spolu koalici, takže prostě nic jiného nezbývá, než vlastně nějakým způsobem couvat i z těch slibů, aby vůbec se udržel u té moci? Tak jedna, jedna věc, když máte nestandardní situaci, kterou způsobila energetická krize a válka a rozpočet se e, rozstřelil e, do nebývalých deficitů, tak to, že vláda škrtá a, a snižuje a třeba i zvýší některé daně, to já bych ještě jako pochopil. Mm -hmm. Ale to, co mi vadí, proč lidem i tato vláda lže, vyložnil, že to není, že mluví nepravdu, sami jste možná zaznamenali tiskovky, kdy se novináři ptají, a jeden z těch tří ministrů řekne, my jsme jednali o zvyšování daní, druhý řekne na té samé tiskovce, my jsme jednali o snižování, a třetí řekne, my jsme vůbec o daních nejednali. To jsem fakt slyšel na vlastní uši, tak doufám, že, že jsem ještě příčetný. A to je úplně zbytečné, já, já to nechápu, proč hmm. takto vlastně ty poslední dvě vlády komunikují s lidmi. To znamená, že byste očekával, že se vlastně víc postaví za to, proč třeba nějakou změnu udělali. Ano, když už se musí udělat něco nepříjemného, když už je to třeba i v rozporu s tím programem, což je, tak schovávat se za to, zase když se mluvilo o tom snižování versus zvyšování daní, tak za tu berličku, že se vlastně celková daňová kvota jako sníží, tak víte, jak ta diskuze probíhala, tak to mi přijde nedůstojné jakékoliv vládě. Mm -hmm. Vy jste tady zmiňoval na začátku, že vlastně pro svobodné jste se rozhodli, protože jsou uh, dlouhodobě nemění, což je i mimochodem to, co jste teď právě skritizoval na současné vládě. Uh, každopádně svobodní jsou právě i dlouhodobě neúspěšní, když to, když to jako jednoduše zhodnotím. Aktuálně mají jednoho senátora, pana Chlubského, pokud se nepletu. Uh, dříve měli uh, europoslance Macha právě v Europarlamentu. Čím si myslíte, že to je ta jejich neúspěšnost? No, myslím si tím, že ty důvody bych viděl asi dva. Jeden důvod je, že samozřejmě ve chvíli, kdy jste malá strana, nemáte dostatek finančních prostředků, abyste v dnešní době mohli jet nějakou úspěšnou kontinuální kampaň, být vidět ať už na billboardech, na sociálních sítích, ale zejména v těch velkých médiích, tak je to takový začarovaný kruh. Ono, velká televize nebo veřejnoprávní televize, dokud nemáte 5%, tak v zásadě velký prostor vám nedá, takže je to takové, jestli slepice nebo vejce. E, I já vlastně e, jsem byl zrazován od toho, říkal, je to škoda, mohl moh by si postavit nějakou vlastní stranu, ale to je ještě daleko si, si úkol. Takže spojit síly a třeba přilákat další osobnosti a pokusit se. E, vím, že to bude těžké, vím, že to může dopadnout neúspěchem, ale e, prostě, když je člověk odvážný, tak musí bojovat a když je srap, tak musí zůstat v koutě. Tak já vím, že jdu opět se svým jménem a kůží na trh. A Uvidíme, co se stane. a budu udělám všechno možné i nemožné pro to, abychom uspěli. Zmínil jste teď spojování se s dalšími uh, osobnostmi a tak podobně. Měl jste nějakou jinou možnost uh, než svobodný nebo jinou variantu, kterou jste zvažoval? Já jsem ještě uh, určité jako takové oťukávání tam bylo s některými dalšími politickými subjekty. Prozradím, že to byly mimo parlamentní subjekty. Jmenovat je nechci tím, že to nedopadlo, takže určitě jsem měl i víc těch jednání. Uhum. A pro Svobodné jste se tedy rozhodl právě pro tu jejich neměnost. Mě byly dlouhodobě celkem sympatičtí to, to svojí pravicovostí, neříkám, že jsem mi vždycky volil, ale ale někdy taky. Ale prostě pro mě to byla jediná jediná možnost těch aspoň nějakým způsobem fungujících strán. A oni mají myslím, že vznikli v roce 2009. Pokud se nepletu, to už je určitá historie. A piráti, taky dlouho se vlastně potáceli pod hranicí volitelnosti a jednoho dne se jim podařil úspěch, takže já si přeju, aby se tohle podařilo i svobodným. I třeba mým přičiněním. Sám jste několikrát zmínil, že jste pravečák. Není právě pravicová scéna pro vás až příliš rozdrobená v těch subjektech? Na jednu stranu jako jo, ale znova, když se podíváme skutečně do parlamentu, tak všechny ty strany, ať ve mu ano, nebo ať ve mu současnou vládní koalici, tak když se podíváte na ty PR a marketingové týmy, tak oni dost často se snaží eh, nějakým způsobem zamlžit tu hranici. Často se říká, už vlastně není pravice a levice, ta témata už nejsou přece pravicová, levicová, že pan eh, předseda ano, mluví o catch party a, a tak dále. A mě tohle vadí. Já si myslím, že by se měla vrátit do hry jasná hra pravicovosti a levicovosti. Pro mě to přerozdělování a vybírání peněz a pak různé ty dotace, různé, různé, ty fondy, neziskovky, to je pro mě znak té levicovosti a pravicovost v tom původním slova smyslu, ještě ta liberální pravicovost, nechat být, nechat trh svobodně pracovat. To mě vždycky bylo sympatické už od dob studií. Já jsem byl trošku v socialismu vychováván jinak. Můj strejda odešel v 68. do Německa, takže mý rodiče, za to jsem jim vděčný, vlastně už od nějakých deseti let mi říkali, to, co váš ústří ve škole, bohužel budeš asi muset akceptovat, ale svět se má trošku jinak. V osmi letech se jim podařilo mě na vlastní oči ukázat západní Německo, jak fungoval ten pravý kapitalismus a to, co nám ve škole říkali, jak je tam chudoba, bída, já viděl plné hračkářství, viděl jsem slušné lidi v restauracích, a tohle už dnešní třeba generace, teď jsem potkal v Karlových Varech 25-letého kluka, který říkal, já se s váma chci vyfotit kvůli tomu, že jste kandidoval, ale volit vás nikdy nebudu, já mě se líbí koncept eurofederalismu a já jsem jako miloval nebo miluju paní Nerudovou. Já jsem mu říkal, to je sice fajn a víte, co ten eurofederalismus je, a víte, proč, že už ten socialismus tady někdy byl, jo, rodiče mi o tom vyprávěli. Já jsem se mu to snažil vysvětlit, že ten socialismus a eurofederalismus vlastně je myšlenka hezká, ale fungovat může jenom v teoretickém světě, ve chvíli, kdy všichni lidi budou, jak se říká, hrdličky a, a nebude nikdo e, prospěchář, nikdo nebude krát, nikdo nebude nikomu bližovat a pak si všichni řekneme, ty budeš dělat to, ty za tohle, tak jak to zpíval pan Verich a Voskovec. Ale já jsem mu říkal, to je jenom ideální svět? Tak, a on říkal, hm, tak takhle jsem se na tím někdy nazamýšlel, nikdy na tom něco je? A možná tím, že ta hranice rozostřujeme, co je ta pravice, levice, co je to ten socialismus, ta třeba mladší generace už to neví a neumí si to představit. Já ještě jo. Máte tedy pocit, že ty starší lidé, kteří zažili socialismus, ke tím patříme tedy i my, no, tak, že víc se toho obávají? Já si myslím, že jednoznačně jednoznačně se to obávají. A je to i, vlastně, když se bavíte s lidmi v té Evropské unii z toho východního bloku, to znamená my, Poláci, Maďaři, a pak se bavíte s echt nějakým západním Němcem tak skutečně některé ty věci oni nedokáží pochopit. Já jsem byl někde na nějakém fóru, kde byli němečtí podnikatelé, tak jsem se jako bavil a kde jsme přesně narazili na to téma, proč tolik jako třeba ta Vyšehradská čtyřka v některých věcech ty blokuje. A když se podíváte na jejich pohled, a ještě když paní Merklová vlastně taky ze socialistického bloku řekla, že to zvládneme, tak ty Němci vlastně to moc ne, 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 nechápu. To znamená, ty že to je spíš vaše cílovka, ten starší volič kolem 40 a víc let, nebo naopak máte ambice oslovit ty mladší Já a mám ambice to. oslovit každého, kdo, kdo bude cítit, že pravicovější doktrína je lepší než ta levicovější. Proto já chci rozhodně vrátit se to téma pravicovost, levicovost do hry. E, nelíbí se mi to, že jako ta, toto téma už není pravice, levice, to, na to chci upozorňovat. A určitě jsem relativně e, populární mezi spíš mladšími lidmi, takovými těmi prvovoliči, aspoň to vím z těch výzkumů po prezidentských volbách, ale mohou mi dát šanci starší lidé zase, že chtějí někoho třeba mladšího. E, pak uvidíme, no uvidíme, ale nechci to nějak kastovat podle věku nebo sociálního postavení. Každopádně jedete i kampaně na TikToku a tady těch vlastně sociálních sítích působících na mladší. Taky, taky, no. Na, na mladší se snažím hodně působit, no, to je pravda. Vy jste zmínil petici, u které stojíte pravidelně teď u stánku se svobodnými. Stojíte u petice proti spalovacím motorům. A kolik aktuálně máte vybraných podpisů? Aktuálně, pokud se nepletuje, kolem 15 tisíc podpisů. Uhum. A proč jste proti spalovacím motorům? Tak to není proti spalovacím motorům, a to je dobře, že se ptáte, není to ani proto, že bych já speciálně z IT sektoru byl nějaký zpátečník, který by nechtěl tady, aby, aby pokročila věda, abych třeba se prosadili elektromobily, oni se možná prosadí, možná neuvidíme, ale ty důvody jsou vlastně čtyři. Za prvý se pojďme bavit o tom, když bychom tady teda měli pouze elektromobily, jestli na to máme dostatečnou infrastrukturu, jestli když nedokážeme x let vůbec zahájit do stavbu těch bloků Temelína a. Dukovan, tak jak je to s elektrickou energií, jestli jsme na to připraveni v roce 2035 a později. A pak se bavíme o českém průmyslu. Ten je dneska z 30 postavený na automotiv a pokud se německý, německý koncern rozhodne, že ten výzkum a vývoj co se týká elektromobilů, případně spalováků se syntetickým palivy, půjde mimo, mimo Českou republiku, no tak ztratíme už veškerý <laughs> ten finální, finální produkt. Jestli je to ekologické nebo ne, nebo ekologičtější, já nevím. Určitě to snižuje z nějakého malého procenta, myslím se říká 0,16% emisí CO2, když by se všechny všechny spalováky zrušily v Evropě. Ale když víme, že potřebujete někde uskladňovat ty baterie, že kdy k tomu potřebujete těžit litium, kdy k tomu potřebuje tu, tu elektřinu, která se taky ne vždycky vyrábí ekologicky, takže... Nedokážu říct, podle mě, když si zadáte studii takovou, tak vyjdou líp spalováky, když takovou, tak vyjdou elektromo, elektromotory. A čtvrtá věc, celkem tam bych s Evropskou unii souhlasil, že nechceme zažít znovu závislost na Číně, jako třeba v době covidu, kdy najednou jsme byli zcela paralizovaní díky tomu, že většina věcí se vyrábí v Číně a Číňani samozřejmě jsou dneska tahouni té elektromobility, tak jak chceme teda omezit závislost na Číně, pokud to tady nebudeme vyrábět, nebudeme vlastně ti tahouni toho výzkumu a vývoje, budeme to dovážet z Číny. Takže není to žádné zpátečnická myšlenka, jenom říkáme vlastně tou peticí, nechte to, nechte to trhu a když se ty elektromobily prosadí a když se v České republice prosadí, je to fajn, ale jinak by česká vláda se proti tomu měla postavit. Každopádně Evropská unie už zákaz spolovacích motorů vlastně schválila, myslím, že od roku 2030. Když byla 35, když byla Česká republika předsedala Evropské unii, tak se proti tomu nějak nepostavila. Potom se proti tomu teda postavil, ten kdo po nás převzal to předsednictví. Vy jste teda očekával od české vlády, že stejně jako Švédsko by vystoupila proti? Jednoznačně bych to očekával. Ta petice by tomu měla pomoct, aby aby vláda ať už tady bude vládnout, kdokoliv, viděli názory českých občanů a ještě je šance to revidovat, protože v roce 2026 pokud se nepletu, by se o tom znovu mělo v Evropském parlamentu hlasovat, takže proto ta petice je takto mířená. V tu dobu už tady bude jiná jiná vláda, že jo, v 2025 budou parlamentní volby, takže proto to má smysl. Celé. To znamená, jestli vám správně rozumím, cílem petice je vlastně do roku 2026, kdy bude znovu projednáván zákaz polovacích motorů na půdě Evropské unie, tak ukázat české vládě, že je dostatek občanů, kteří s ní nesouhlasí a potřeba se postavit Přesně proti tomu. Vy právě protože stojíte u těch stánků s peticí, tak se setkáváte v rámci kampaně a v rámci té petice s lidmi na ulicích, v regionech. Vlastně už dá se říct, můžete zahájit takovou tu kampaň do Evropského parlamentu a předpokládám, že s těmi lidmi mluvíte. Máte z toho nějaké zajímavé poznatky? Mě by opravdu zajímalo, co lidi říkají na současnou vládu, co třeba na co nadávají a z čeho naopak se těší, na co jsou hrdí. Tak co říkají lidé vůbec nejčastěji, zejména ti, kteří volili tu současnou vládu a často jsou to i velice inteligentní nebo známí lidé a vlastně v tom neformálním rozhovoru vám řeknou, že jsou obrovsky zklamaní, že volili tuhle vládu a že že nechápou, proč ta vláda jedná tak, jak jedná, opravdu v zásadě proti těm českým zájmům, proti zájmům těch občanům, proč, jak jsem říkal, lidem, lidem lže i na těch tiskovkách, nekomunikuje. Takže to zklamání jo, s druhým dechem dodávají, pořád jsme rádi třeba zejména ti, co volili tu vládu, že teda nevyhrálo nevyhrál znovu ano, ale jsou zklamaní i z této vlády a vlastně nemají žádnou alternativu. A tak to si myslím, že zrovna svobodní by mohli být takovou dobrou alternativou potom i v parlamentních volbách pro tyto nespokojené lidi. Co se týká petice, tam je to ještě zajímavější, protože spousta lidí prostě řekne, že prostě mají ty spalováky rádi a to je spíš tak humorné, že to, že to hezky vrčí a že, že prostě, když tam do toho natankují ten diesel nebo ten benzín, takže, takže, prostě se jim to líbí, že to musí mít ten motor zvuk, tak to je taková samé perlička, to není asi ten hlavní důvod, takže těch věcí, co zažijete u těch stánků, je hrozně moc a hlavně vám to tříbí ty názory. Já se vždycky nejradši bavím s těmi lidmi, co se mnou nesouhlasí, protože tam vlastně můžete v ty, té ty, ty argumentační rovině vidět zase ty protiargumenty, které samé někdy taky rozumné jsou. Že jo? Ale to a je něco pozitivního, co vám lidé říkají, na co jsou třeba hrdí v České republice? No nejčastěji říkají pořád, že jsou hrdí na přírodu a naši, naši kulturu a památku, tak to říkají, to říkají nejčastěji. Paradoxně to není tolik třeba píno... Uh, píno víno a pivo, to jsem si myslel, že budou říkat, ale opravdu příroda, že lidi, a teď asi po tom covidu, nebo v době covidu, kdy přece ještě víc, všichni, včetně mě, jsme cestovali po České republice, tak já jsem skutečně procestoval hrozně moc svět, tak až na to moře, které mě tady chybí, tak máme úžasnou přírodu a musíme ji chránit těm volbám do Evropského parlamentu ještě taková jedna otázka, protože volby do Evropského parlamentu mají dlouhodobě vlastně jednu z nejnižších účastí, co se voleb týče. Myslíte si, že to letos bude jinak? Respektive máte pocit, že lidi více začali zajímat, co se děje na té evropské než národní úrovni? No, já bych sám chtěl v rámci té kampaně aktivovat lidi a připomínat jim, že tyto volby do Evropského parlamentu jsou vlastně vůbec nejdůležitější volby podle mého názoru, tak jak je dneska vlastně postavený i české zákonodárství, kdy 60 legislativy v zásadě přejímáme z Evropské unie. To znamená, tam se rozhoduje o těch důležitých věcech, takže je to ještě důležitější než prezidentské volby nebo než parlamentní volby, v podstatě lidé to sice, jako když jim to řeknete, tak odkývají, že to vědí, ale pořád si myslím, že se o tom málo hovoří, že dneska, když se podíváte třeba na německá média, když jsou ty hlavní zprávy, tak nejčastěji se vlastně tam v těch politických otázkách řeší, co se projednávalo ve Štrasburku, v Evropském parlamentu nebo v Bruselu na Evropských radách či v Evropské komisi. A ne, že by o tom česká média neinformovala, ale pořád je to jaksi na druhé koleji. To by se mělo změnit, takže já bych o tom chtěl hodně i hovořit, hodně na to apelovat a pokud bych se europoslancem stal, tak bych jednoznačně, já jsem někde říkal, chtěl být takový, takovou mediální spojkou mezi Českou republikou a Evropskou uní, aby lidé se jim to neustále dokola opakovalo, že tam se rozhodují ty naše životy a ty naše, ta naše budoucnost. Mm -hmm. Říkáte mediální spojkou a na začátku rozhovoru jste zmínil, že není moc prostoru ve veřejnoprávních médiích, takže to je vlastně začarovaný kruh. Když teď jste oznámil kandidaturu na europoslance, máte pocit, že se to nějakým způsobem změnilo nebo mění? Že vás třeba zvou větší televize? Tak mě a veškerá čest poměrně často zve Prima nebo s Prima News, co se týká novy, tak ta obecně moc vlastně politiku vlastně nejede, ani nemají žádný politický diskuzní pořád. A co se týká České televize, tak jsem sám mě zval jako prezidentský kandidát, bývalý na tiskovku, kde jsem to oznamovala Česká televize nepřijela. Takže, jak jste říkala, jestli jsem, vlastně není jasné, jestli jsem nebo nejsem politik. když se to hodí, tak novináři říkají, co vůbec, jakou tady vystupuješ, nebo ani ne novináře na Twitteru, takový ti hejtři, když ty nejseš ani politik, tak jak vůbec si dovolete mít nějaký názor. Z druhé strany, samozřejmě každý novinář řekne, ale tím, že, nebo i politici říkají, tím, že jste jednou šel do prezidentské volby, tak jednoznačně politik jste, tak mně je to v zásadě jedno, co, jestli jsem nebo nejsem politik. Já jsem jasně řekl, že v té politice se chci angažovat, protože si myslím, že ty názory někteří lidé moje vnímají celkem pozitivně a mají chuť se přidat. A 75 tisíc hlasů na to, jak ta volba probíhala, jak jsem byl vyřazen na 18 dní, jak pak to bylo všechno babiš, nebabiš, tak zase nebylo tak málo. Tak uvidíme, jestli těch lidí bude dost, co se Eurovol týče. Já vám moc děkuji, že jste přijal pozvání. Díky za rozhovor a mějte se fajn vy i diváci.